Navštívili jsme manžele Mánovi, kteří s námi postavili dům Abacon 2009 SE2. A poprosím teda o krátký rozhovor, jak s firmou Abacon jste byli spokojeni, jak jste se dozvěděli o firmě Abacon. Firmu Abacon nám doporučil můj kolega v práci. Jeli jsme se podívat úplně nezávazně a paní Sojková a paní Kalusová nám řekli vše, co se týkalo ohledně firmy, stavby. A když jsme vlastně, na to nezapomenu, když jsme vyšli s manželem ven a aniž bychom někde něco podepsali, tak jsme se na sebe koukli a řekli jsme si, jo, jdeme do toho. Bylo to velice příjemné setkání a pak vlastně, když už jsme se domluvili, tak se vše rozjelo a baráček se začal stavět. Bez nějakých nátlaků nebo ničeho takového. Přesně tak. Děkujeme. Co vás přesvědčilo svěřit stavbu vašeho domečku firmě Abacon? Recenze. Byli jsme se i s manželem podívat na některé stavby a hlavní důvod byly ty recenze. To jako jsme zase říkali, že ty lidi jako bylo hodně pochval, takže jsme do toho šli. A hodně postavených domečků. Hodně postavených domečků. Co byste doporučili našim klientům, kteří jsou ve fázi rozhodování výběru stavební firmy? Určitě, aby do toho šli, aby vás navštívili, protože to je ten základ, protože to bylo opravdu to první gro, kdy jsme si řekli a měli jsme z toho strašně dobrý pocit, že do toho půjdeme. To je to hlavní, ať se prostě nebojí a jdou do toho a že vlastně i po 4 letech musíme říct, že se nám bydlí krásně a neříkám to jenom proto, že máme tenhle domeček, ale prostě je to pravda. Je to pravda, jsme velice spokojeni. Takže... Pamatujete si, jak dlouho trvala stavba vašeho domečku? Naše stavba měla být do půl roku postavená. Od prvního výkopu. Od prvního výkopu, ale díky covidu vlastně se to posunulo o 2 měsíce, měsíc a půl asi. A takže, ale jako všechno bylo v pořádku, tak jsme se nastěhovali hned vlastně. Nebyl to nějaký velký problém, až takový jakože... Narazili jste v průběhu stavby na nějaké problémy, ať už s pracovníky, četami? Nemyslím si, pracovníci byli skvělí. Velmi bylo dobré to, že vlastně se nám to líbilo, že na každou vlastně práci přišli i jiní dělníci, což ne u jiných firm jsme tohle viděli. Jo, takže tohle to bylo jako fajn, a jsou to profíci. To musíme říct, že teda prostě pracovali skoro bychom řekli bez přestávek. Jo, no. Určitou práci přišla skupinka, která prostě byla... Jo, to bylo fajn, no. V tom se nám to líbilo. A žádné problémy jako takhle nebyly, že něco... nemůžu říct. A jestli byl někde malý problém, začalo zavolat a problém byl vyřešený. Jako, že... Kdyby něco přišlo, tak rychle se to vyřešilo. No. Znali jste prefabrikované keramzitové stěny? Znali jste vůbec, co to je za materiál keramzit? Jako keramzit ano, věděl jsem, co to je, ale nevěděl jsem, že se dělá jako panely jako tohle. Kolega známý, který jezdil severské země Skandinávie a tady tohle, tak řekl, že tam se z toho staví všude. Tím jsme věděli a potom vlastně i tím, jak jsme navštívili vlastně Abacon vlastně v Ostravě, že je pobočku, tak tam jsme se dozvěděli víc. Mohli byste shrnout pohled na firmu do několika slov? Popřípadně doporučili byste firmu Abacon svým známým? Doporučili bychom určitě. Máme děti, které taky uvažují o stavbě. Doporučujeme je Abacon vždycky. A určitě i po 4 letech musíme říct, že kdykoliv máme nějaký problém nebo prostě potřebujeme se na něco zeptat, tak nám vyjde firma vstříc. Takže doporučujeme všema 10. Musíme říct, že prostě opravdu se nám bydlí krásně a jsme tady spokojeni. Takže my vám moc děkujeme a
přeju, nebo přejeme příjemné bydlení dalších několik let. My vám moc děkujeme, že jste nám splnili sen.